Vokální soubor Gentlemen Singers je soubor mladých mužů. Já se jmenuji Jan Němeček. Já se jmenuji Richard Uhlíř. Já se jmenuji Aleš Malý. Martin Struna. Pavel Zámečník. Já se jmenuji Martin Ptáček. Petr Pitlík. Já jsem Lukáš Merkel. Radek Mach. Absolventů chlapeckého sboru z Hradce Králové, kteří, jak my to říkáme, prostě nemohli bez zpěvu dál být, a když odrostli z toho chlapeckého věku, tak si založili svůj vlastní vokální soubor. Nás na pódiu je 8-9, to znamená, v každém hlase jsou maximálně dva zpěváci, takže víceméně na tom koncertě je to solový výkon pro každého z nás, což ve sboru nikdy tak není. Studuji na Fakultě informatiky a managementu. Také studuji na Univerzitě v Olomouci a studuji hudební vědu. Jsem soukromý podnikatel, studuji právnickou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci. Momentálně pracuji jako překladatel. Studuji Masarykovu univerzitu v Brně. Studuji učitelství, anglický jazyk, německý jazyk. Studuji francouzskou štinu. Studuji technickou univerzitu v Liberci. V Čechách nás lidé vnímají velmi, velmi kladně, přestože ta tradice tady není. Vypářil vrab meheček, pívíčko vrabec, dam, dali, dam, dam, dali, dam, pívíčko vrabec, na hostinu všecky si ptáčky zvolal, dam, dali, dam, dam, dali, dam, si ptáčky zvolal. Vrabec tu na skočnu slovíčko vyzval. V zahraničí taktéž, ale tam máme tu pozici právě těžkou v tom smyslu, že tam je konkurence v souborech podobného typu velmi velká. Mužských sborů je v Čechách nebo bývala tradice velká. My na té tradici jakoby pokračujeme, ale vzniklo tady vlastně úplně něco nového, protože nejsme 60členný mužský sbor, ale jsme vokální soubor právě těch 8-9 solistů, takže ta tradice v Čechách tady vlastně není a my jsme první, kteří tu tradici, nebo my bychom byli rádi, aby jsme tu tradici tady takhle zavedli. Zpívám proto, protože mě to baví a myslím si, že to je docela zajímavý koníček. Mě muzika neživí, ale dává mi život. Já zpívám už od malička. Já zpívám, protože jsem nikdy neuměl hrát fotbal. Já zpívám, protože to je jedna z věcí, kterou umím. Proto zpívám pro zábavu. Já zpívám hlavně pro lidi a myslím si, že v tomhle souboru on nám hlavně o ty lidi jde. Já tu mám jako práci, která mě stále ještě baví. Já zpívám hlavně, protože je tu Bezva kolektiv. Marketplace. Molly is the singer in the band. Dan says to Molly, "Guy, I like your."